My jsme se tady bleskově přeskládali, přejeme vám dobré ráno. My už tady vítáme naše první hosty. Ladislav Škoda, šéf designer, vítejte. A taky František Fiala, i vy vítejte. A budeme se bavit o speciálních vychytávkách, které jste nám tady přinesli. A navíc jste byli oceněni, za což teda jednak vám děkujeme a jsme na to patřičně hrdí. Pánové, já se začneme tím, co všechno se událo, protože jsme zaslechli, že rok 2016, ačkoliv je teprve duben, byl velmi úspěšný. Ano, máte pravdu. Nám se za poslední rok podařilo získat hned 16 prestižních designových ocenění. Jmenujme například 4 ocenění Redo Design Award, který se každoročně uděluje v německém Essenu. Dále jsme si ze zámoří přivezli ocenění Good Design Award, vlastně z Chicaga. Je to ocenění, které vlastně každoročně vypisuje Muzeum architektury a designu v Chicagu už od roku 1950. Zakladateli tohoto ocenění byl Charles Ray Eamesovi a Eero Saarinen. Další ocenění, která jsme získali, byly ocenění German Design Award, Kitchen Innovations, anebo například Solutions. Dohromady je to celkem 16 ocenění. No, panečku, klobouk dolů teda. A asi to není jenom o tom, že to skvěle vypadá, ten design, ale že je to všechno i perfektně funkční, že jo? To je taky přece důležitý. Samozřejmě to je důležitý parametr, který odborná komise hodnotí. Výrobek musí vlastně kromě té stylistické stránky splňovat celou řadu funkčních parametrů. Musí být inovativní, musí na tom výrobku být nějaká přidaná hodnota. To znamená, že musí tam být nějaká technická inovace nebo nějaký jiný přínos. A jak vypadá takový počátek vzniku jakéhokoliv produktu, tak třeba například této lahve? Probíhá to u všech výrobků prakticky stejně. Základem je nějaký nápad, nějaká myšlenka, která se potom pomocí skic převádí do skutečnosti. Takže my začneme skicovat. Snažíme se vždycky vymyslet nějaký opravdu nový nápad, novou ideu. A potom ty skici převádíme do 3D modelu pomocí 3D programu. Ze 3D programu převádíme 3D virtuální modely pomocí našich 3D tiskáren do funkčních prototypů, které testujeme a po mnohém testování vznikne potom nakonec první prototyp jako perfektní doza materiálu. Ano, no ale nic jednoduchého teda po tom popisu. Musím říct, že opravdu všechno prochází. Ano. Mimochodem, jak dlouho třeba trvá ten proces od té první skici až po tohle? Ta láhev není zas tak komplikovaný výrobek, ale je to otázka 3/4 až roku, než se to opravdu objeví jako sériový produkt. A jaké materiály se jedná? Čím jsou výjimečné například? Tak konkrétně tyhle ty láhve musí splňovat celou řadu parametrů. Jsou vyrobeny z materiálu speciálního, který je určen i pro zdravotnictví a farmacii. Tenhle ten typ plastu se vlastně v těchto disciplínách používá a je vlastně zbaven toho škodlivého bisfenolu A, který se často uvádí pod značkou BPA. A je samozřejmě určen nebo musí být určen i pro dlouhodobé uskladnění potravin. Kromě toho samozřejmě ten materiál musí být i odolný vůči vysokým nebo vyšším teplotám, protože třeba tahle ta láhev je určena kromě studených nápojů i na horké nápoje, na čaj, na kávu a tak dále. Teď mi řekněte, to jsem tady viděl, takovouhle vychytávku. K čemu je tohle? Mě teda napadá, jo, nevím o tom teda nic, mě napadá, že bych do toho třeba vymáčkal citron a pak bych jako stříkal třeba tu citrusovou šťávu nebo obecně nějaký rozprašovač v kuchyni. K čemu to je tohleto? To je vychytávka. Je to přesně na to, co jste říkal. Vážně? Ano, je to rozprašovač na citrusovou šťávu. Hodí se na ochucování salátů. Ale podle tady toho jsem si myslel ten citrus. Ano, ano. To jsou vlastně dva výrobky v jednom. Je to ten odšťavňovač, protože nejlepší šťáva je ta nejčerstvější, takže jsme zkusili spojit tyto dva vlastně typy výrobků do jednoho. I tento produkt má nějaké své ocenění? Tento produkt dostal Good Design Award, mám takový pocit. Teda pánové, vy jste sezbírali snad úplně všechno, co jde. No, pak mě taky zajímají tyhle formičky na LED, protože to je taky velká vychytávka. A většina z nás vždycky má problém si udělat v mrazáku místo na to, aby vždycky
ta forma ležela rovně, že jo? Aby se to nikam nepřelévalo a měli jsme opravdu krásné kostky. A vy jste to vychytali. To byl právě požadavek, to bylo naše zadání, udělat běžnou formičku na led, uživatelsky, řekněme, komfortnější. A jeden z častých problémů byl právě ten, že při naplnění nebo po naplnění a při přenášení docházelo k vylévání, takže my jsme ji vlastně upatřili tu formu takovým praktickým tvrdým víčkem, které navíc dokonale těsní. A obrovskou výhodou je kromě té snadnější manipulace také skladovatelnost. To znamená, že díky tomu tvrdému víčku můžeme ty formičky na sebe jednotlivě vrstvit. Uh-huh. Dokonce je můžeme dávat do mrazáku i ve svislé poloze, což s běžnou formičkou samozřejmě nelze. Ještě v rychlosti od začátku pokukuju po těchto mlýncích, tak jenom v rychlosti řekněte, co zase ty umí. Tak tyhle ty mlýnky melou sami. Když je vlastně nakloníte, tak se spustí. Tak se spustí vlastně elektrický mechanismus. Díky tomu, že vlastně uvnitř kinetický mechanismus, který se aktivuje pouhým nakloněním, tak má obrovskou výhodu v tom, že při dochucování, například při vaření, máme jednu ruku volnou, například k míchání, a nepotřebujeme žádné ovládací prvky, to znamená, že nenarušuje tu čistou siluetu toho mlýnku. Dále ten mlýnek je opatřen keramickým mechanismem, který je velmi odolný. Při kontaktu například se solí, která je velmi agresivní, tak neoxiduje. A zajímavostí tohoto mlýnku je, že kromě soli nebo pepře dokáže pomlít i různé druhy koření, jako je například chili nebo rozmarín, tymián a tak dále. Skvěle, pánové, moc děkujeme.